Zdravím vás u dalšího týdne s knížkou. A tam na ten týden s knížkou bude na knížky velmi bohatý, protože jsem ve třetím týdnu v lednu byla v knihovně a odnesla jsem si plný batoh knih a zároveň jsem si dvě knížky koupila. Takže jdeme na to, ať zbytečně nezdržujem. První vám ukážu dvě dočtené knížky, pak tu mám a tři i rozečtené a jednu, na kterou se chystám. První dočtená knížka je tedy Dívka na kolejích. Napsala ji Heather Grundkaut. Co se týká tahleté knížky, tak jde o thriller. Knížku vydalo nakladatelství Vendetta. V originále knížka vyšla v roce 2019 a o český překlad se postarala Kateřina Cardová a v češtině vyšla v roce 2020. Celkem má knížka zhruba, když se tady podívám, stránek. Co se týká vlastně spisovatelky, tak spisovatelka vypadá takto. Ona narodila se v městečku Wagner v jižní Dakotě a je nejmladší ze šesti sourozenců. Když jí byly tři roky, ze šesti dětí tedy, když jí byly tři roky, tak se přestěhovala s celou rodinou do Jovy, kde také vyrůstala. Jelikož Heather od narození na jedno ucho neslyší, tak už jako malá utíkala před reálným světem k fiktivním příběhům na stránkách knih, no a stala se z ní zapálená čtenářka, což později vedlo k prvním pokusu o psaní jejich literárních vlastních děl. Absolvovala pedagogickou fakultu na Jovské univerzitě, stala se učitelkou na základní škole a pedagogické dráze se věnuje dodnes. Žije v Jově a volný čas nejraději věnuje své rodině, čtení a turistice. Co se týká téhleté knížky, tak tady vlastně máme příběh tří holčiček, kdy mají naplánovanou přespávací akci u jedné z nich. Nicméně a bohužel ta noc nedopadne dobře. Takže, jak jsem říkala, máme tady vlastně příběh tří holčiček. No a pro 12letou Coru Landryovou a její kamarádky Violet a Jordan měla jít o celku obyčejný večer, kdy právě měli přespat u Cory. A během něhož si měli pouštět firmy, povídat se o klucích, kteří se jim líbí a řešit školní projekt případně. Nicméně dívky se však uprostřed noci rozhodnou uvídat k opuštěnému železničnímu depu. Na předměstní a netuší, že jejich nevinné hry budou mít bohužel nebezpečné následky. Poté ta noc najdou Korulu Andrejovou v kolejišti s kavavenou a sotva při životě a po jejich kamarádkách jakoby se zem slehla. Netrvá dlouho a venkovské městečko se odstá vzhůru nohama, no a řeší se, kdo by chtěl právě ublížit 12leté dívce a proč. Ve vyšetřování se nechává nic v náhodě a nikdo není ušetřen a každý, kdo je podezřelý, tak není nikomu možné věřit, dokonce ani samotným kořeným nejbližším. Co se týká téhleté knížky, tak musím říct, že to bylo opravdu hodně čtivé, bylo to zajímavě psychologicky propracované. Fascinovaly mě myšlenkové pochody samotné Cory a taktéž ostatní hrdinu. Co oceňuji, tak je to, že je to vlastně psáno z několika pohledů, je to z několika osob. A je tam vlastně třeba i... Líbí se mi taky, že tam je vlastně třeba otevřená konverzace na brány temnoty. Je to vlastně i protkáno různými věcmi. Třeba tady je výňatek z kořina deníku. A nebo je tam vlastně i přepis výslechu, což hodně obohacuje na tu knihu. A co se mi také líbilo, že byly krátké kapitoly. Šlo o napínavý thriller, hlavně tady bylo ukázáno na sílu přátelství, zrady, touhu se zapadnout do kolektivu, no a taky na to, jakou sílu mají sociální sítě. Takže knížku hodnotím 4 hvězdičkami z 5.
No a pak mám druhou knížku přečtenou a to jsou Duchové rodiny Folcroftu od Darcy Coates. Co se týká této knížky, tak tahle ta knížka vyšla v originále v roce 2017. Do češtiny ji přiložila Vendula Šumanová a v češtině vyšla v roce 2020. Vydalo ji nakladatelství Phobos s tím, že knížka má celkem 194 strán samotného příběhu. Co se týká samotné autorky, tak Darcy Coates je autorkou bestsellerů jako například Dudumu Ashburnu, Tajemství sídla Craven Manor, Příznaky domu Karů a podobně. No a žije v Austrálii obklopená rodinou, kočkami a zahradou plnou bylinek a zeleniny. Miluje přírodu, zejména hluboké lesy táhnoucí se až k horám horizontu. Co se týká této knížky, tak tady máme vlastně příběh dvou sourozenců, Tary a Kyla, kteří se ocitnou u svých prarodičů, které v životě neviděli a je to způsobeno vlivem toho, že jejich matka měla těžkou autonehodu. Všechno se zprvu zdá idylické, že to bude všechno fungovat, že se budou velmi rozumět, nicméně začnou se dít celkem divné věci. No a dědeček s babičkou se začnou chovat velmi podezřele. Tara s Kylem se pouští potají do pátrání, které je přivede na stopu několika desetiletí starých vražd. No a duchové se stále potulují v domě a začínají být velmi neklidní. Co se týká této knižky, tak tady vlastně tenhle ten příběh přirovnávají k filmu The Visit od Shyamalana. Nicméně já jsem film neviděla, ovšem co týká knížky, tak ta byla opět čtivá a měla velmi krátké kapitoly, které podporovaly čtivost. Líbilo se mi, že tam byly potom vysvětleny i myšlenkové pochody ostatních, nejenom Tary a Kyla, ale i těch prarodičů. A že tam bylo vysvětlen i ten důvod, proč se všechno dělo. Nicméně čekala jsem trošku víc duchařiny. Ovšem i tak jsem byla s knížkou spokojená, četla se hodně rychle, měla jsem ji za dva dny přelouskanou a byla to super paráda. Takže ji hodnotím velmi pozitivně, velmi kladně, 5 hvězdičkami z 5. Pak tady mám klasiku svou rozečtenou, a to Jennifer Hillier, Pronásledovaná, dcera od Kerry Cass. No a teď aktuálně nejvíc čtu od Colleen Hoover, nelituji ničeho. Jak má to trošku z raduku, tak se chci vrhnout na knižku od Bea Paris, Dilema. No jak jsem říkala, tohleto video bude na knižky hodně bohaté, protože jsem byla v knihovně, takže vám ukážu knižky, které jsem si půjčila. Jako první tak tady mám od Jakuby Katalpy, Němci. Od tahleté autorky jsem četla Zuzanin dech, ten se mi velmi líbil, tak jsem na tohletu hodně zvědavá, protože tady se vlastně píše rok 87 a ze západního Německa do Prahy dorazí poslední z balíčků, které rodiny Málerových pravidelně přicházely od konce 40. let, kdy svému synovi Konrádovi je posílala Klára Rizmanová. No a o babici Kláře se však u Málerových nikdy nemluvilo a proto po Konrádově nečekané smrky zůstane řada nezodpovězených otázek. Pochopení rodiny minulosti a odhalení jejich traumat leží na Klářině vnučce, která se rozhodne babičku najít. Na tohle jsem ohromně zvědavá. Četla jsem na to i velmi pozitivní ohlasy, takže uvidíme. Pak to mám další knížku, a to konkrétně Pokrevní sestra od Jean Coryové. Co se týká této knížky, tak mají ozdravující příběh dvou žen, svázaný hrozivým tajemstvím a má to být vlastně pro fanoušky Lian Moriarty nebo právě B.E. Paris. Takže jsem na tohle ohromně zvědavá, co na to budu říkat. Pak tu mám další knížku a to od Davida Lagerkrance, Jívka, která musí zemřít. Je to vlastně 6. díl ze seria Millennium. Na tohle jsem taky zvědavá, protože vlastně měla být, tuším, že o závěrečný díl.
Jo, závěrečný díl série Millennium. Všech 5 mám přečtených předchozích, ale tahle mě ještě zbývá. Pak tu mám další knížku, tentokrát od chorvatské autorky Hany Radulovič, Láska za ostatní nad tým drátem. Vlastně má to pojednávat o židovské vězenkyni a SS-áckém dozorci, kteří se do sebe zamilují. Další knížku, co tady mám, tak je od Kiery Kass, Sirena. A to jsem taky zvědavá. Má to být vlastně fantasy. A potom tu mám od Colleen Hoover, kterou jsem si taky oblíbila za poslední dobu, Život jedna báseň. A vrátila jsem se taky ke své dětské autorce Lence Láncové Těžká noc. Pak to mám od Michaely Klevisové Kroky vraha. A to jsem hodně zvědavá, protože detektivky z českého prostředí jsem moc v ruce neměla. Jenom pár. Takže na tohle jsem zvědavá, jak to bude napsané. Protože detektivky z českého prostředí jsou poslední dobou pro mě velmi zajímavé. No a pak tady mám pár novinek, které jsem se z knihovny půjčila, které musím číst co nejdřív. První je tady Oceán mezi námi od Jill Thompson. Je to vlastně známý ten druhé světové války. A má to být inspirováno srdcelivnými skutečnými událostmi, v němž matka bojuje za znovu narození syna a dítě bojuje o holé přežití. Pak tu mám knížku, na kterou se hodně těším, která je vlastně ze série a je to od Petry Stehlíkové Na staré. Pak tu mám ještě jednu knížku od Darcy Coates, Phantom z Blackwoodu. Jsem zvědavá, co budu říkat na tuhletu knihu. Tady se píše vlastně, že když Mara a Niall koupí dům u Blackwoodu, dostane se jim varování, že se ve schrátalé budově dost daleko za městem dějí podivné věci. Dveře se sami od sebe otvírají, uprostřed noci je slyšet podivný šepot, na zdech se objevují zakrvácené otisky rukou a zdá se, jako by o nové obyvatele domu, co si i nespouštilo z očí. Jsem zvědavá na tuhletu knížku, dvě se mi líbily předchozí, co jsem četla, tak uvidím, co budu říkat na tuhletu třetí. No a poslední z knihovny, kterou tu mám novinku, tak je od Vojty Bernackého, taky už tam budem. Na tohle se taky jíším, že Vojtu sleduju na Instagramu, jak vlastně píše, jak psal, jak tam vlastně bloguje. A jsem zvědavá, jak to bude, že má to vlastně i krásné obrázky. A uvidíme, co na to budu říkat. Vlastně má to být o dětech Vojty Bernackého, které pomalu rostou. A jak se zdá, že stromilý výtržnosti jen tak nevyrostou. A je to vtipný deník populárního sportovního komentátora, plný rodinných dobrodružství a hledá odpovědi na zásadní otázky. No a potom tady mám poslední dvě knížky, které jsem si koupila. A to na základě právě toho, že jsem jedna dostala do ruky z knihovny a jednu jsem přečetla, a to Děti s hvězdou od Mario Escobara. Nakoupila jsem si i jeho druhou knížku Osvětímská ukolébavka. Tohle by tedy pro tohle video bylo všechno. Děkuji vám, že jste se na tohle video podívali. Už mi tady padá hromádka s knížkama. A zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!